Ty vole. Pojďme, viděl jsi to? Chudák malý. Taky je hovado. Tady tomu. Tak jak jsem říkal, že z těch Genen má sice o sekundu rychlejší čas. To motora je jako hodně, no, tomu Gerenovi. To rozjel slušně, tak si třeba 14. What the Ty vole, viděl jsi to, jak mi tu střelky. První trénink slušný.